Čau, ja som Pico. Ja som Joži. Volám sa Jozef Kravčík, pochádzam z východného Slovenska, z malej obce, z Ľubočína. U nás na východe to známe tak, že každý spieva, tancuje, určite jeden vodiaci, ktorý hraje na harmonike a každý okolo neho sa tam točí, lebo tam to žije, tam to sa spieva. Ja som už odohral veľa zábav, veľa svadieb, som spieval, ale tí ľudia ma nevnímali. Si nejaký rozbehnutý? Nerozbehnutý, ale už tu čakám celý deň, tak sa už tak konečne tu mám za sebou. No dúfam, že ma X-Factor posunie v hudbe hore, posunie ma tým správnym smerom. Keby som sa ešte aj dokázal tým uživiť, tak to by bola taká rozprávka môjho života. Rozbal to. Ďakujem pekne. Kedy si som Ava Faro, volal som ho Kid. Ročník 87, sivý favorit. Úplne najlepšie auto, aké som len mal. V 18 závodové som kupoval. Všetci čumeli, každý druhý mi zavidel. Moje prvé auto fako 136L. Na ženy bol neuveriteľné lepidlo. Stále bolo obsadené vedľa sedadlo. Moje prvé auto Cedo Ferry mi predal. So slzami v očiach do rúk kľúče podával. Bolo to najlepšie auto, čo som mohol mať. V toplom budem do smrti na neho spomínať. Všetci čumeli, každý druhý mi zavidel. Moje prvé auto fako 136L. Ďakujem pekne. Ty si zřejmě do dnešních dnů žil někde v lese, viď? Nie, nežil jsem v lese. Ode mě nic hezkého neuslyšíš. Dneska. Si ma potešil. Si ma aj trochu rozosmial. Takže ja sa fakt neviem. Počkám na hlasovanie. Jožo. Ja som čekal takovouhle reakci. Ale... Já teď budu mluvit ke kolegům, co tady sedí vedle mě. Prosím, pomozte mi prohlasovat Joža dál, protože já ho chci ve svém týmu. Ondro, válka se skončila v 45. Co když nebude v tvým týmu a bude v mým týmu? Dobře, já si to budu přát a budu proto dělat maximum, aby zkrátka zůstal u mě. Protože já si myslím, že v tobě je velký potenciál. Jasně, zpíváš nosem, dobře, ale tak kdo dneska nespívá nosem? Možno proto, že je taky velký, alebo ne? Ne, můj je větší, kamaráde. A to je... A teraz si budete merať nosič? Čo tak? Já si myslím, že v dalších kolech, kdy se s tebou bude pracovat a když... Změníš outfit, když zkrátka změníš i trošku... Ne, je to super, pozor, je to super. Takhle, nabalení holek je to skvělý. Ale do soutěže a do show, do performance tohohle typu by to mohlo vypadat ještě trochu jinak. A já myslím, že vím jak. Tak já říkám ano. Pojď o to. Pojď. Ne. Promiň. To jsem čekal. Dámy. Nech sa páči. Sisa, ja vím, že to... Lobista. Ty víš, že budeš mít holky, tak nám to přeješ, viď? Chcete ho? Poďakuj sa publiku, áno. Ďakujem. Nebuď populistka. OK. Ďakujem. Wow, postupuješ. Ďakujem pekne. Díky. No tak to bude teda, to vyfasuju já to vím. Já se pak přijdu zeptat za tebou. Máme svůj svět, čo ještě nikdy nemá. Díky. To bylo o fús, toto. To bylo, veš, to bylo druhou mocninu z fúza.